Takže vítejte lidi, já tady jenom nakouknu ještě a chci teda říct, že tohleto je hra Energy Joe a já vás tady teda vítám, mám víc her na tento způsob a vlastně později budu hrát i s bratrem. Tohleto je moje první video. Mám víc her na ten způsob a dneska si ukážu takový ten tutoriálek. Pokaždý máte nějakou postavu. Teďka já zrovna mám Energy Joe'a, která je jediná postava v této hře. A má vlastně speciální věci, útoky. Můžete mít vlastně všelijaký takhle zbraně, který si můžete koupit i v tomhletom obchůdku. Seším, teďka se mě to zobrazilo akorát špatně. Tady nic nechceme, dáme to tom, dáme ruku. A vlastně Energy Joe má schopnost. Nebo nějaký takový příjem blesku. Nebo schopnost vítání. Tohle to zrychlení, to je to příběha. Mám teda i víc her a tady jde vlastně o to, paní týkají. Nemá to žádný ten příběh, takže příběh si nezamřete a vy prostě mi napíšete pod video, že ještě tady bych dělal pravníky a bubeníky, no tak tyhle ty hry na to jsou to stvořené. No a to je asi tak všechno, co jsem dneska chtěl říct. Takže ahoj. Takže vítejte lidi. Já tady jenom nakouknu ještě a chci teda říct, že tohleto je hra Energy Joe a já vás tady teda vítám, mám víc her na tento způsob a vlastně později budu hrát i s bratrem. Tohleto je moje první video, mám víc her na ten způsob a dneska si ukážu takový ten tutoriálek. Pokaždý máte nějakou postavu. Teďka já zrovna mám Energy Joe'a, která je jediná postava v této hře. A má vlastně speciální věci, útoky. Můžete mít vlastně všelijaký takhle zbraně, který si můžete koupit i v tomhletom obchůdku. Seším, teďka se mě to zobrazilo akorát špatně. Tady nic nechceme, dáme to tom, dáme ruku. A vlastně Energy Joe má schopnost vítání, tohle to zrychlení, to je to příběha. Mám teda i víc her a tady jde vlastně o to, paní týkají, nemá to žádný ten příběh, takže příběh si nezamřete a vy prostě mi napíšete pod video, že ještě tady bych dělal pravníky a bubeníky, no tak tyhle ty hry na to jsou to stvořené. No a to je asi tak všechno, co jsem dneska chtěl říct. Takže ahoj.